So in the Swedish study, they looked at an entire year, one group of children who were in what they called permanent foster care, and had another group of children, identical, who had been adopted. Takže ta švédská studie se zaměřila na dvě skupiny dětí. Jedna ta skupina dětí žila v něčem, čemu bychom my u nás říkali takzvaná dlouhodobá pěstounská péče, nebo v angličtině permanentní, dlouhodobá. A studovali potom druhou skupinu dětí, které byly v adopci, byly adoptovány. And what they found was as these children got older, the children in permanent foster care A takže oni je studovali longitudinálně a jak ty děti vyrostly nebo byly starší, tak ty děti, co byly v pěstounské péči, had significantly more behavioral, emotional, psychological, and educational problems compared to the same group of children who'd been adopted. Ukázalo se, že ty děti měly poměrně výrazně víc problémů v oblasti psychologické oblasti s učením, s chováním, oproti těm dětem, které byly v adopci. And by the time these children were young adults in their early 20s, the children in permanent foster care, or who had been in permanent foster care, a když je sledovali zase dál, tak když jim vlastně bylo 19, ale hlavně 20, to znamená už vlastně ta pěstounská péče byla ukončena, significantly higher rates of arrests, time in jail, alcoholism, drug abuse, and unemployment. A zase srovnávali ty dvě skupiny, tak u těch dětí, co byly v té dlouhodobé pěstounské péči, bylo větší výskyt alkoholismu, umístění teda ve nápravných zařízeních, nezaměstnanost a další dysfunkcí. And so that was the basis for ASFA, the American Safe Families Act. A ten výzkum jako vytvořil určitou základnou pro ten zákon, americká bezpečná rodina, zákon o americké bezpečné rodině. So Sweden, the United States, Canada, many other countries eliminated permanent foster care. A vedlo to k tomu, že vlastně v těchto státech se nějakým způsobem postupně vyrušila nebo zrušila takzvaná dlouhodobá nebo permanentní pěstounská péče. So when a child is removed from their home by the protective service department or people, takže jak to funguje? Když dítě musí být nebo je vlastně odebráno od té biologické rodiny nebo té rodiny, ve které původně bylo. Typically because of abuse or neglect or educational or medical neglect. Je to z těch důvodů, že bylo fyzicky, psychicky zanedbáváno nebo například i třeba jako vzděláváním zanedbáváno. The child would be placed in foster care. Pak takové dítě by bylo odebráno a umístěno v pěstounské péči. And immediately concurrent planning begins. A jakmile je dítě umístěno v pěstounské péči, tak vlastně nastává čas pro jakoby plánování. The protective service workers develop a plan for the termination of parental rights. Ty sociální pracovníci z ochrany dítěte, tak pracují na tom, nebo když je to potřeba, aby byla jaksi ukončena rodičovská odpovědnost. And at the same time, they activate a plan to put in place services to move toward reunification and the remediation of the problems. Ale zároveň taky to vlastně začnou všechny kroky k tomu, aby se prozkoumalo a
pokud možno zařídila možnost, že by dítě se do rodiny mohlo, aby se dítě mohlo do rodiny vrátit. So immediately, the concurrent planning involves planning for removal, permanent removal of the child, and return of the child. Že to je takový jako zajímavý, že vlastně to dítě jde do té pěstounské péče a hned se jako jede po dvou rovinách. Jedna ta rovina zjišťuje, plánuje, organizuje možnost, že by se mohlo vrátit domů a služby se tam poskytují. Něco u nás možná, co bychom trošku mohli nazvat jako sanací rodiny, ale ne, je to spíš jako plán, jestli to půjde, vyhodnocení. A druhý to rameno vede k tomu, když budou odebrána ta rodičovská práva, tak vlastně směrem k tomu, aby to dítě bylo jakoby uvolněno z té rodičovské odpovědnosti. At 15 months, then there is a court hearing. To je tam termín na to časový a ten je 15 měsíců. Po těchto 15 měsících ten případ vždycky jde k soudu. And the court decides whether to return the child to their birth family or to begin termination of parental rights proceedings. A tam se vlastně ta celá práce a těch 15měsíční práce prezentuje a soud rozhodne, jestli se dítě v tu chvíli bude vracet domů, anebo jestli se přikročí ke krokům na ukončení rodičovské odpovědnosti. And at that point, it typically takes about a year before parental rights are terminated and the child is freed for adoption. Po těchto 15 měsících od téhle chvíli typicky by to trvalo zhruba rok, další práce, kdyby byly rodičovská odpovědnost ukončená a to dítě je vlastně uvolněno k adopci. However, often when the child is initially placed in foster care, they are placed in care with a family that, if the rights are terminated, that family would like to adopt the child. Ale ten systém se snaží o to, aby, když to dítě je umístěno v pěstounské péči, aby pro ten případ, kdy budou ukončena rodičovská práva, tak aby tato rodina byla ta rodina, která má zájem později dítě adoptovat. In order to encourage foster families to adopt their child, aby tady vznikla určitá jako podpora nebo právě vlastně adopce, aby ten stát podporoval tu jako žádanou kýženou adopci, tak whatever financial subsidy the family was receiving as a foster family continues after they adopt the child. Je to zařízeno tak, že pokud je to v té době ta pěstounská rodina taky dostává, tak jako u nás, různé finanční odměny a podpory pro dítě a podobně. A když tato rodina to dítě adoptuje, tak všechny vlastně tyhle ty finanční podpory pokračují stejně, jako to bylo v pěstounské péči, tak pokračují potom, i když ta rodina už je rodinou adoptivní. The financial subsidy and full medical care is provided until the child is 18 or 21 if they're in school. A tahle ta vlastně finanční podpora pokračuje do té doby, než je dítěti 18 a pak, když stále ještě chodí do školy, tak do věku 21 let. A taky ve Spojených státech nemají vlastně všeobecné zdravotní pojištění jako u nás, ale pro tyto děti stát rovněž platí zdravotní pojištění. And again, all of this serves to create for the child a permanent, forever family. Zase teď se vracíme k tématu té trvalosti, protože vlastně všechny tyto kroky směřují k tomu, aby dítě získalo novou trvalou rodinu navždycky. Which is necessary for the child's psychological, emotional, and mental health. Protože právě rodina a ten princip trvalosti rodiny
konstanty je nezbytná pro duševní, fyzické zdraví a vývoj dítěte. Ta trvalost. Okay, so now what I'd like to move on to is to talk about during the process of concurrent planning, how do visits with the birth family occur and how are they managed? Že teďka bych se rád zaměřil na to, když se vrátíme k tomu období, kdy se dělají ty dva plány zároveň, buď se vrátit, nebo dítě uvolněno do adopce, tak v té době vlastně dítě je v kontaktu s biologickou rodinou, tak jakým způsobem se to organizuje, jakým způsobem to funguje. So again, just to repeat, it is the child's best interests that guide how visits occur or even if they occur, not what the birth family would like. So zase znova připomínám, že ten princip, který se sleduje, je nejlepší zájem dítěte, právo dítěte, ne zájmy nebo práva těch dospělých. So if there are safety issues, the protective service worker may decide either that visits have to be supervised or that they cannot occur. To znamená, když by tam byly když by tam byla témata spojená s bezpečím, ten průběh té návštěvy by byl v nějaké podobě nebezpečný pro dítě, tak je to vlastně sociální pracovník z amerického OSPODu, z té vlastně ochrany dětí, který rozhoduje, jestli ten úkol jestli vlastně ten kontakt bude probíhat jako asistovaně, to znamená, bude nějak jako kontrolován, anebo v některých případech, že by nebyl vůbec. So for example, if the birth parent is actively alcoholic, actively using drugs, still actively being abusive or neglectful, takže pokud by to byl případ, že rodič je aktivní uživatel drog, alkoholu, anebo se nějakým způsobem k tomu dítěti chová jako zneužívajícím, abusivním způsobem, then visits may be temporarily suspended until those problems are remediated. Tak může například dojít k rozhodnutí, že jsou tyto kontakty přerušeny do té doby, než ti rodiče tyhle problémy pořeší. The role of the mental health professional A pak, když je zapojen vlastně profesionál v oboru duševního zdraví, which would mean psychologist, therapist, or yes, psychoterapeut, psycholog, is to provide expert guidance to or for the protective service worker. Je ta hierarchie toho, kdo dělá, co je tak uspořádaná, že vlastně psycholog nebo odborník v duševním zdraví udělá odbornou práci a poskytne ty informace tomu sociálnímu pracovníkovi z OSPODu, z ochrany dětí. While safety issues are relatively clear and straightforward, protože to, čemu říkáme, to jakoby pravidla bezpečnosti, jsou většinou docela jasná, taková zřetelná. there are more subtle issues that require the assessment and involvement of a mental health professional, such as a social worker, psychologist, or therapist. Ale taky jsou témata, která jsou taková jako jemnější nebo složitější a ta potom třeba vyžadují, aby spolupracoval sociální pracovník, psychoterapeut, psycholog na jejich jako vyřešení. So if the visits are re-traumatizing to the child, the mental health professional then may prepare a letter for the court temporarily suspending visits until the child is in a healthier state. Například by se zjistilo, že to dítě je nějak jako emocionálně trýzněný těmi kontakty,
A pak by se zase třeba dočasně ty kontakty přerušily, dokud by se to dítě jaksi nezlepšilo, nebylo v lepším jako jistějším duševním rozpoložení. So, for example, the birth parent in the visit with the child may do nothing overtly threatening. Například jsou to ty situace, které my opravdu dobře známe, že při tom kontaktu ten rodič nedělá něco úplně jako jednoznačně trýznivého. However, if we see after a visit or before a visit, there's a notable deterioration in the child's behavior or emotional state, Ale pokud shledáváme, že před tou návštěvou, v průběhu po té návštěvě, to dítě má opravdu výrazně změněné chování nebo zhoršené chování. for example, if the child starts having temper tantrums, starts sweating or soiling themselves, starts having nightmares, repeated temper tantrums, Byly by to takové projevy psychické, jako najednou by bylo velmi rozrušené, vzteklé, začalo by se počurávat, případně pokakávat, zmnožily by se záchvaty vzteku. then I would write a letter to the court explaining that the visits are traumatic for the child and the visits should be temporarily suspended until the child is in a more stable emotional and psychological state. Takže já bych potom jako odborník napsal k soudu dopis, kde bych vysvětlil, co to dítě prožívá, jaký to má na něj vliv, s návrhem, aby byly dočasně ty kontakty přerušeny, dokud to dítě nebude v lepším duševním stavu, rozpoložení. So, the other important piece is while the child is in foster care, další takový kousek je, že pokud je dítě v pěstounské péči, if there are visits, a jsou tam kontakty nebo návštěvy, the foster parent does not provide transportation to the visit, arrange the visit, or have anything to do with the visits. Platí princip, že pěstoun není zapojen do organizace toho kontaktu, neposkytuje transport, není ten, kdo to aranžuje a dá se říct, že takřka nemá nic společného s tím návštěvou nebo s tím kontaktem. And the reason for that is A důvod pro to je, if the visits are upsetting to the child, když jsou ty návštěvy pro dítě rozrušivé nebo nějakým způsobem problematické, and the role of the foster parent is to provide a safe, secure setting, a základní úkol pěstouna je poskytovat bezpečné zázemí a ochranu and help the child develop a healthier, more secure pattern of attachment, a měli by mu pomoci ty pěstouni, aby si dokázalo vytvořit bezpečnější vzorec attachmentového vztahu, then bringing the child to a disturbing situation on a regular basis undercuts the foster parent's ability to provide that. tak vlastně to, že tito pěstouni ho vlastně to dítě vozí a dávají ho do nebezpečné, rozrušující, trýznivé situace, logicky má za následek, že vlastně to podlomí tuhle jejich ochranou a bezpečnou roli. So it would be as if your child was afraid of roller coasters, and every week you took your child to the amusement park and made them go on a roller coaster. Můžu dát takový příklad, že představte si, že vaše vlastní biologické dítě má strach z Lochnesky v
na pouti z Loch Nessky. A vy vlastně každý týden jdete a tam ho chtě nechtě donutíte, posadíte na Loch Nessku a donutíte ho, aby jelo na Loch Nessce. A quick example to illustrate the importance of permanency. Pojďme jako příklad, rychlý příklad, jak důležitá je právě permanence, trvalost. I was talking with two adoptive parents, mother and father, yesterday. Včera jsem měl sezení s rodiči, s adoptivními rodiči. About their 17-year-old daughter. O jejich 17leté dceři. Who they adopted about 4 or maybe 5 years ago. She was adopted 5 years ago. Correct. Yeah. Ona, a to jí 17 a oni ji adoptovali zhruba před 5 lety. And I had earlier suggested to the parents that they talk with the girl about what she would do or what would happen when she graduated high school. A já jsem měl pro ně takový úkol, takže jsem jim už dříve řekl, abyste se svojí dcerou povídali o tom, co bude, až vyjde střední školu. And the girl had discussed with her parents how she would get an apartment and, move out and have her own place. A tak si teda povídali a ta dívka jim říkala, no tak já až dokončím střední školu, tak si pořídím byt a odstěhuju se odsud a budu mít už svůj vlastní bydlení. And the parents suggested to her that she might want to live at home for a while to save money, not pay rent, not have to pay utilities, not have to buy food, and save up some money before she decided to do that. A rodiče jí říkali, no, to bys mohla uvážit, protože mohla by si zůstat s náma doma a ušetřila by za nájemný a za zařizování a za jídlo a mohla by si našetřit nějaké peníze, než budeš moct to vlastně pak lépe udělat. And the girl was surprised. She thought when she was 18, she would have to leave. And she was very surprised that her parents wanted her to stay. A ta dívka tím byla úplně šokovaná, byla překvapená, protože v její hlavě to bylo tak, až mi bude 18, tak už musím jít. A vlastně jí překvapilo, že ti rodiče projevili přání, aby s nima zůstala. So again, this illustrates how important permanency is for the relationship between parent and child. A to nám ukazuje, ilustruje to, jak hrozně důležitá je trvalost pro vztah mezi rodiči a dětmi. At this point, let me talk for a few moments about the conditions under which a parent's rights may be terminated. Teď bych se trošičku víc pověnoval tomu, za jakých okolností by mohly být zrušeny nebo ukončena rodičovská odpovědnost. As I mentioned earlier, it is a legal process that often takes a year or sometimes even longer if the birth parents dispute it. A jak jsem zmínil dřív, ten proces většinou trvá zhruba rok a může trvat i déle, pakliže ty biologičtí rodiče to nějakým způsobem rozporují. And I've been involved in several of these, so I'll talk a bit about the role of the mental health professional in that process. A já jsem byl opakovaně nějak součástí těchto procesů, takže budu mluvit z pozice jako profesionála v oblasti duševního zdraví, jako který se účastní tohoto procesu. So at that 15-month point, the birth family before that has had a whole list of things that they needed to do to get their child back. Takže na samém počátku, když se dělá to plánování, tak biologičtí rodiče dostanou docela dlouhý seznam úkolů. Jasně stanovených úkolů, co musí splnit,
aby dítě k ní mohlo jít zpátky. That may be making the home safe for the child. A tam by byly takové položky, jako třeba vytvořit bezpečný domov, making certain repairs, udělat různé opravy, které potřebné. It may involve successfully completing drug or alcohol treatment. Mělo by to znamenat, že půjdou a dokončí úspěšně léčbu buď alkoholu nebo drogové závislosti. It may involve participating in psychotherapy. Může tam být za úkol, že začnou aktivně dělat psychoterapii. And so once a child is removed during that 15-month period, the family has a menu of services that will be put in place to help them and a list of things that they must do if they're going to get their child back. Takže tam na té rozdvojce, kde můžete své dítě získat zpátky, je seznam úkolů, ale je tam taky seznam služeb, které jim pomohou ty úkoly splnit. If they haven't done those things by the 15-month point, ale pak, když uplynulo teda rok a 3 měsíce, 15 měsíců, a oni tyto úkoly nesplnili, nejsou splněny, then termination of parental rights proceedings begin. A v tom případě začnou vlastně ty kroky směrem k tomu odebrání rodičovské odpovědnosti. And the family is again told what they need to do in order to stop the proceedings, whether it's counseling, drug treatment, whatever. Nicméně zase ta rodina dostává jakýsi další seznam věcí, co mají udělat, aby se zastavil ten proces odebrání rodičovských práv. A zase by to znamenalo poradenství, podpora, zajištění něčeho. In other words, they get a second chance to do what they didn't do the first time. Slovy, oni dostávají jakousi druhou šanci. Jo? Za těch 15 měsíců to nezvládli a nyní mají další šanci splnit něco. And so my role often is to evaluate the birth family and determine what capacity they have to appropriately care for their child or children. Takže já dostávám tady jako odborník za úkol udělat vyhodnocení té rodiny nebo assessment, posouzení, jestli jsou schopní tomu dítěti znova poskytnout bezpečný domov a pečovat o něj. So, for example, there have been several families that I have evaluated. Takže byla řada rodin, které já jsem posuzoval. And determined that because of their significant mental health disorders and personality disorders, a zjistil jsem, že vzhledem k tomu, že mají závažné problémy s chováním, že mají poruchy osobnosti, if they received appropriate treatment for personality disorders and other issues, pokud by začali se léčit na některá duševní problémy nebo na potíže spojené s poruchami osobnosti, yes. Okay. And if they participated in that treatment, a pokud v tom programu léčebném opravdu jako účinkují, jsou tam zapojeni, then they would be able to adequately and appropriately care for their child. A pak by mohli bezpečně a dobře dál pečovat o své dítě. However, such treatment would take years to complete, not weeks or months, but years. Ale zároveň musíme přiznat, že ale třeba taková léčba může trvat roky,
ne pár měsíců. And because one of the principles is permanency for the child, in each instance, at that point, the judge terminated their parental rights because we don't want children in limbo or in foster care for years. A takže ve všech těch případech, kdy jsem řekl, že by se mohli vyléčit, ale trvalo by to dlouho, soudce ukončil jejich rodičovskou odpovědnost, protože se nechce, aby dítě jaksi viselo ve vzduchoprázdnu a dlouho bylo jakoby v pěstounské péči ve vzduchoprázdnu a právě by tam nebyl ten princip trvalosti, permanence. So the fact is, most children who are removed from their home, when services are put in place, most of them do wind up going back to their birth family, and the difficulties that led to their removal have been resolved. Beg your pardon, Art, I missed the beginning. Could you repeat it, please? Oh, yes. Most children who are removed do wind up going back to their birth family after all of those services are put in place and provided, and the family resolves whatever the difficulties were that led to the removal. Říká Art, že opravdu velká většina dětí nebo velké množství dětí jde zpátky do svých biologických rodin, poté co ty rodiny splnily ty podmínky a zlepšily se a poskytla se tam třeba řada služeb na pomoc, tak ty děti jdou vlastně typicky zpátky do té své rodiny. Now, many families, when presented with the fact that their rights may be terminated, ale když ty rodiny jsou tedy, musí se postavit k tomu, že jejich práva budou ukončena, decide to voluntarily surrender their parental rights, tak se často rozhodnou, že vlastně jako dobrovolně se těch rodičovských práv nebo odpovědnosti vzdají. So very few families have to go through, or very few children have to go through this legal process of terminating the parental rights. Takže je vlastně relativně velmi málo dětí prochází nějakým takovým jakože tím odebíráním rodičovské odpovědnosti. And so you may ask, why would a parent voluntarily surrender their rights? Dobrá otázka by byla, mohli byste se ptát, a proč by vlastně ti rodiče se dobrovolně vzdali, že jo, rodičovské odpovědnosti? Proč by to dělali? And the reason is, in again the US, Canada, and many other countries, a důvodem je opět, že ve Spojených státech, v Americe, v Kanadě, v dalších státech, if a parent's rights are terminated, když jsou rodičovská odpovědnost, když je ukončena, if they give birth to another child later, když se jim potom narodí další dítě později, the social service department can come into the hospital and remove that baby at birth. Můžou přijít jakoby z úřadu pro ochranu dětí a odebrat to novorozeně. So many parents are advised, if you voluntarily surrender this child, if you have another child, you'll be able to keep that child. Tak často je mi poskytována taková jako legální rada, když vlastně se vzdáte těch rodičovské odpovědnosti dobrovolně, tak budete mít další děti, tak můžete ty děti mít. Můžete si je ponechat. And the thinking behind that is that if things were so bad that the parents' rights had to be terminated, if they have another child, that child needs, for its safety, to be removed, and then a determination made about whether the birth parent can or can't keep that child. Je zatím taková úvaha, jestli
ti rodiče byli tak špatní, že přes všechnu snahu se museli odebrat jejich rodičovská práva nebo odpovědnost, tak by je pravděpodobnost, že i to další dítě bude ohroženo a že by neměli o ní pečovat. So I think that gives you a good overview of how child welfare practices function in the United States and Canada and the basis for them. Že to dává určitý takovej, jsem prezentoval přehled, jak vlastně ochrana dětí v téhle oblasti funguje ve Spojených státech, v Kanadě a v dalších státech. So maybe Petra, if you either have questions from them or if you can think of questions they might want to ask, why don't you ask them and then I'll respond. Dobře. There were some questions in chat and so I will look at them and I can summarize them for you. Just give me a second. Když bude čas na ty otázky, já se, milí kolegové, tedy pokusím tady některé z těch otázek položit. A tady dotaz, přečtu dotaz. Dobrý den, kdo rozhoduje, kdo je kompetentní určit, co je nejlepším zájmem dítěte. Takže já to přeložím. So there is a question, and who is the one who decides what's the best interest of child? How do we know what is the best interest of child? Ultimately, it is the judge. However, je to vlastně s konečnou platností ten, kdo to vlastně posuzuje a má to na paměti také soudce. Ale most judges don't like to make that decision, so they rely on an expert to make a recommendation that they then follow. Ale mnoho soudců jaksi nechce úplně samo za sebe se rozhodovat, takže oni se spoléhají na to, že získají posudky, expertízu od specialistů, od odborníků. So the basic principles we rely on are the psychological, emotional, and mental state of the child. Takže co vlastně ty soudci vždycky chtějí vědět? Za prvé, jaký je právě stav dítěte, psychologický, fyzický, mentální, to znamená, jak je na tomto dítě. What trauma the child has experienced. Vždycky soudce chce vědět, jaká traumata proběhla, co dítě zažilo v té rodině. The psychological, emotional, and mental health of the birth family. Chce podrobnosti o duševním zdraví, fungování, celkovém fungování té biologické rodiny. And taking into account that permanency is always in a child's best interests. A vždycky ten soudce nějak se spoléhá na to, že vytvoření trvalého prostředí pro dítě, trvalé rodiny pro dítě je v jeho nejlepším zájmu. Did that answer the question enough? Hope so. Okay, next question. Another. Otázka. Porozuměla jsem tedy správně, že ve Spojených státech nejsou žádní dlouhodobí pěstouni? Je to tedy spíš jako předadopční péče s tím, že je ale možné, že se dítě vrátí do původní rodiny? A pak si pěstounská rodina vezme do další dítě se stejným očekáváním, jak to dopadne? Okay, that's a little more complex question. So, am I right in thinking that there's no long-term foster care in the US? It's more like pre-adoption, but sometimes the kid goes to the biological family and this foster family gets another child with the same kind of prospect that maybe it will be adoption or they will have to give up the child? Correct. There is no long-term or permanent foster care. Ano, je to správný poznání. Nemáme něco, čemu bychom říkali dlouhodobá pěstounská péče. Most children
do go back to their birth family because the services put in place do resolve whatever the difficulty was. Opravdu většina těch dětí se vrací, protože ten důraz na to, aby se poskytly služby a ten problém, aby se vyřešil, jsou velmi intenzivní, takže to většinou zafunguje. But if the problems are not resolved within 15 months, then termination of parental rights proceedings begins. Ale když to za těch 15 měsíců ty rodiče nějak neprokážou, tak začne ten proces směrem k odebrání rodičovské odpovědnosti. And if it is disputed by the birth family, that may take a year. Může to trvat, když se to protahuje a ta rodina nějak o tom s tím nesouhlasí, tak to může trvat i rok. So most children are in foster care for less than 2 years, generally. Ale typicky a jsou děti v pěstounské péči většinou méně než 2 roky. Because many go back to their birth family, and only some have to go through that lengthy process of having parental rights terminated and then adoption. Protože jenom některý musí jít skrz ten dlouhý proces, kdy jsou ty práva odebrána a pak vlastně čekají nebo jdou do adopce. And again, the underlying principle is permanency. Foster care is not permanent, and it's not good for a child's mental health or development. A protože tím hlavním principem je permanence, pěstounská péče není míněna jako permanentní, jako trvalá rodina pro dítě, takže nemá to dobrý dopad na duševní zdraví a fungování dětí. And there's a kind of follow-up question. What if the biological family fails again and the kid needs to go to another foster family? Oh, you mean the child's returned and then they have like a relapse? Yeah. Já jenom, až se in Czech, so otázka tady byla, nebo je, a myslím, že jsou tu 2 nebo podobné, no jo, ale když ta rodina zase znovu jako nezvládne, ta biologická, tak jde dítě zase do pěstounské péče, nebo jak to funguje? Yes. Then at that point, termination of parental rights proceedings may begin right then and there, or they may try to put in place services to remediate the difficulty. A lot depends on the specifics of the case. Yeah, to hodně záleží na tom případu, protože někdy se zdaří tam poskytnout víc služeb a opravit to, a někdy v některých případech ano, by to pokračovalo zase tím druhým směrem. Jednu otázku se zeptám teď já. Jo, to vlastně už bylo zodpovězeno. Dobře. Another one. V literatuře a filmech jsem se setkala s dětmi putujícími v systému několika pěstounskými rodinami. Jak je to možné? So art. In the movies or American TV shows, there is often the cases that there are kids or youngsters who've been through series of foster homes. How that is possible? A já k tomu přidám takový vtip, že vždycky, když se díváme na americký detektivka, je tam někdo opravdu velký zlosin, tak byl v pěstounský péči, že jo. And just add a little joke here that whenever we watch American crime TV shows, and there's someone in big trouble or a big criminal, always the person has been through couple of foster families. So, I'm sorry, you broke up there. Can you repeat the question? Sorry. Yeah, the question was that someone asked in the literature or movies, American movies, there is often a theme that the kids have been through many foster homes, right? How possible? And I'm adding a joke that that's true when we watch criminal shows, US, you know, and there is someone really bad criminal, there is 100% sure he or she had been through a couple of foster homes. So how come? Yeah. Again, certainly there are times when some people become foster parents because they want to adopt.
So they have much more of a commitment to the child than other families that only want to be foster parents. And so if they get a difficult child, those parents may be more likely to say, I can't take care of this kid anymore, and they have to go to another foster home. Whereas the pre-adoptive family is more likely to keep the child. Takže tam vlastně ano, tam záleží na tom, kdo vlastně jsou ti pěstouni, protože jsou-li to pěstouni, kteří předpokládají, že když to dítě nepůjde domů, že budou adoptivními rodiči, tak oni jsou mnohem více jako investovaní a více se snaží a více o to dítě pečují. Ale pak, když to je rodina, která by byla, řekněme, spíš jako pěstouni bez toho, že by plánovali, že to vlastně bude jejich dítě a to dítě má problémy, tak tam je mnohem větší tendence, že oni pak řeknou, a tohle dítě už je moc jako zlobivý a složitý a my o něm nemůžeme pečovat, a jakoby ho vrací. A pak tam vlastně nastává ten posun těch dětí z rodiny do rodiny. In addition, often when a child is removed, they're first placed in an emergency temporary foster home until a longer term foster placement can be found. So some people volunteer to be foster parents, but just for a brief period of time. Others will be foster parents until the child can go back to their birth family or be adopted. And a third group, they're foster parents because they want to adopt a child. Vlastně jsou to jakoby 3 druhy pěstounů. Jedni jsou, dá se říct, něco, čemu, jako my říkáme, ti krátkodobí, že jenom jako krátkodobě se o to dítě postarají s tím, že vlastně pravděpodobně půjde zpátky domů. Ty vlastně nemají jako jiný plán, než se o něj dočasně postarat. Pak by tam byli pěstouni, kteří by byli připraveni se o něj starat po delší dobu, dokud vlastně se celé ty procesy neprojdou a to dítě nebude moci do adopce. To může někdy trvat, i, jak jsme slyšeli, i víc let. A pak jsou to ti pěstouni, kteří počítají, že by to dítě adoptovali. Takže to se také liší. There was another question. To byla další otázka, jestli potom vlastně děti mají kontakt s těmi biologickými rodiči, když jsou adoptovány, jo, v tomhle procesu. So there was a question when the process of removing parental right is completed and a child is later adopted. Do children have contact with the birth family after being adopted? No. No? No. A to říká, že ne. Well, I've heard that yes, sometimes yes. Já jsem slyšela, ale že v Americe mívají. Well, depends. Now, if the adoptive family wants there to be contact, it can occur. But once their rights are terminated, they are no different than a stranger or a next door neighbor. Their rights are terminated, that's it. Yeah. So říká, že po právu je to tak, že když jsou jejich rodičovská odpovědnost na práva jakoby ukončena, tak se stávají po právní stránce vůči tomu dítěti jako indiferentní, jako cizí. A říká, že ty návštěvy nejsou, ale pokud si to ty adoptivní rodiče nepřejou. Ale já musím upřímně říct, že jsem slyšela i jiné věci, tak nevím. OK, takže tady je otázka, kdo je přítomen u kontaktu dítěte s biologickou rodinou. Question: when the child is visiting with biological parents while being fostered, who is present at that visit? It may be a supervised visit, and then that would occur at a social service agency with a professional sitting in the room. Takže bylo by to většinou právě v agentuře nebo právě jakoby na OSPODu a byl by tam přítomen někdo, pracovník v místnosti. Or it may be just a visit with the birth family in their home or a park without supervision. A lot depends on safety issues. Ale mohlo by to být taky tak, že to dítě je navštíví ty rodiče doma, nebo jsou v parku a není u toho nikdo, není u toho asistence nebo
kontrola. To ale záleží právě na tom, jak jsou vyhodnoceny ty bezpečnostní rizika. So if there are concerns about safety, then the visits would be supervised. Když je tam odůvodněná obava o bezpečí, tak by tam ta kontrola nebo dohled vždycky byl. And the notes from those supervised visits might be used during the termination of parental rights proceedings if the case got to that point. Ale to se taky vede záznam o tom, jak proběhlo ten kontakt a může potom u soudu, když se rozhoduje o tom, jestli se to dítě vrátí nebo bude uvolněno k adopci, taky ty záznamy vlastně, jak probíhá ten kontakt, mohou být uplatněny u soudu. Okay, tak, our time is closing up a little bit. I will see if there is another question. This last one, I guess, it's about ASFA. Takže tady je otázka ještě k tomu uzákonění. Říkal jste, že zájem dítěte je na prvním místě a až v druhé řadě jsou práva rodičů nebo pěstounů. Kde, v jakém zákoně to je stanoveno, kde je to uzákoněno? So you mentioned that the interest of child is the first place, and the second would be the rights of parents or foster carers or adoptive parents. Where is this stated in the law? Is it in the ASFA somewhere, literally stated? Yes, all child welfare statutes at the federal level and the state level always mention best interests of the child, and that's the standard that judges have to use in making decisions about a child. Even in divorce or custody matters, best interests of the child is the legal guiding principle. Ten nejlepší zájem dítěte je jakýsi vůdčí princip celého toho legislativního systému a soudce vždycky musí na to brát zřetel, ať činí jakékoliv rozhodnutí i třeba v oblasti rozvodu nebo v jiných jako soudních přích ohledně rodičovství. Je to vlastně ve všech zákonech a ve všech procedurách a ve všech standardech se vlastně vždycky to směřuje k dítěti, k ochraně dítěte, k jeho zájmu. Okay, I think we covered most of them, if not all. And time is up. Let me give you, let's see, let me make you the host again. Yes. Yes, I do. There you go.